Nadechnem se. Milé dámy, připravme se na schůzku snů. Tak, jak to umíme jen my. Kokosový masážní olej, ty s ním chceš spát. Sexy rande plné humoru. Rande s duchaplnými ženami z nejslavnějších seriálů. Je to disco. Je táta doma? Poprvé podvádíš? Cože? Pane bože. Co děláte? Ale nic. Už nikdy nebudete sami doma. Ano. Dejte si dárek. Udělejte si časy jen pro sebe. Přestaňte se na mě takhle dívat. A já? Jakože jsi mě viděl nahou. Úžasné ženy, které mají co říct. Zlato? Když se dobře nevyspíme, můžu prý i potratit. Nahoru a dolů. S chlapama musíš jako s kávou. Zamilujte se. Dobrou chuť. To pravé pro nás, dámy, už brzy. Láska.